Tak čau, ti vítám dalšího videa. Tentokrát se podíváme na díl, ve kterém Bart neprávem vyhraje. Co provedl, na to se podíváme. Jdeme na to. Vstávej, Lízo, je poslední den školy! Vstávej, Maggie, je poslední den školy! Je poslední den školy, poslední den školy! Co chci dělat v létě? Mlátit kastrulama! Žádný strach, Marge. Abych ti ušetřil starosti, tak jsem toho našeho darebáka přihlásil na letní tábor. To jsou veřejně prospěšné práce. Tam jsem byl vloni. A už tam nesmím. Zbohem navždy, násobilko. Chce to víc čitatelů. Den nezávislosti. Co to? Žádnej ohňostroj? To mě nemůže tohle blbý město aspoň jeden večer v roce zabavit. Město je švorc. Hasiči si dokonce musí přivydělávat rozvozem pici. Zebírka. Marč, když jsi švorc, tak to nesmíš dát nikdy najevo. Den nezávislosti je jediný den v roce, kdy si naše město vezme boty na jehlách a vykloní se s okýnka jménem Amerika. Bůh žehnej Americe. Poslední den školy je plný her. Člověk se naučí nosit vejce na lžíci a běhat přivázaný k někomu, s kým celý rok nepromluvil ani slovo. Ahoj, půjdeš se dneska odpoledne koupat do bazénu? Teď už ne. To není fér, ten kluk má tři nohy. Nech mi ho synka trojnožku na pokoji, vyhrál férově stejně jako moje dvojčátko, kolečko a trakař. A teď si běžte pomalovat ksichtíky, ale ne, že budete vypadat jako nějaký zrůdy. Raz, dva, tři, hop. Bajíčka mají létat mezi vámi studenty, ne na ředitele. Ještě jednou, hop. Nepřestaneme, dokud se to nenaučíte. Má tohle být vaše poslední vzpomínka na školu? Zaberte, co je to s váma, děcka? Hele, i já umím textovat. Rád si hraju s tou modelínou, co mu padá ze zadku. Na skle příští červen, makarone. A nyní proběhne závěrečný závod kolem školy. Vítězi byli mimo jiné levák Mel, seniora od čmeláčího muže a olympijský vítěz Edwin Moses. Vaší největší překážkou bylo opustit rodné město, že? Všechny překážky jsou stejně velký. Ty jo, co je to za pakol? Mám velký tajemství, Barte. To je fajn. Chceš vědět, co to je? Ne. Mým tajemstvím je, že jsem na tenhle závod trénoval a nikdo to netuší. Podívej se. Udělal jsem si falešný bříško. Dneska vyhraju a to změní můj život navždy. Páni, vítězství v závodě ti vyléčilo astma. Výborně. Závod kolem školy. Sázky. 6 na Barta Simpsona. 2 na nás, 2. 20 na Milhouse. Na Milhouse? Ten má šance 1000 k 1. Možná bych si měl vsadit u Viliho. Já už sázky nedělám. Přišel jsem jí o střechu nad hlavou. Dlužíš mi činži, Fili? Dopátkuj se ženou, pane, přísahám. My tvou sázku přijmeme. Sázení ukončeno. Právě startuje 79. ročník závodu kolem školy. Zbraň ve škole! Cože? Tak běžte, děti. A děti běží. Vpředu běží páťáci a v jejich středu Simpson, zatímco databáze a kosinus stále testují rychlost větru. A v první zatáčce se do vedení dostává Lois, za ním malá Lovejoyová, synovec tlustýho Tonyho, malá Brockmanová a kluk Haďáka. A synek Franka Sinatry. Inu je to jeho pouť. Na chvostě jsou děcka, o kterých nikdo nic neví. Či jsou... Co to? Do čela se dostává Milhouse, ten, který si vykloubil rameno, když salutoval vlajce. Aj, jestli to Milhouse vyhraje, tak máme po prachách. Nebojte, závod vede za školou ke říkama, kam není vidět. Až tam Milhouse doběhne, víš, co máš dělat? No jasně, to přece ví každej. A co jako? Praštíš ho.
Přesně tak. A to jako do... Každá odpověď je správná. A Milhouse, chlapec, kterého nemá nikdo rád, zvyšuje náskok. A přes co musí skákat? Přes nic, jasně. Padám odsud. Výborně, Edwine. Vychází to, až vyhraju, změním si jméno na něco super, jako třeba Vinny. Přijel jsi mě občerstvit kelímkem vody? Nejlepší den mýho života se právě stal běžným dnem mýho života. Bart čelil hroznému rozhodnutí dostat výprask s kamarádem nebo se ztratit jako zbabělec, a jako pokaždé, když se k otázce nabízelo více odpovědí, vybral Bart možnost B. Název této epizody je odkazem na román Červený odznak odvahy. Vítězem je Bart Simpson. Bart vyhrál modrou stužku, ale stálo mu to za to? Lizo, do vany! Mami, vyprávím příběh! Vystrne ti voda? Fajn. A když spínací špendlík modré stužky klouzal látkou Bartova trička, les vydal plody jeho zrady a zbabělosti. Synku, co pak se ti přihodilo na tom temném místě za školou? Upadl jsi? Obávám se, že si nevzpomínám. Zdá se, že Milhouse má traumatickou amnézii, možná si nikdy nevzpomene, ale nejdůležitější je, že výsledky jsou oficiální. Já teď musím ošetřit ostatní zraněné. Pomoz mi, Barte! Pomoz mi, Barte! Pomoz mi, Barte! Proč mám noční můry? Nejsem zbabělec. Ptačí pero? Proč mi ho jako dáváš? To je za to, jak jsem se zachoval při tom závodě. Kdo vůbec jsi, abys mě soudila? Jsem cucák? Ty jsi cucák! A zatímco Barta přechytračovalo nemluvně, v mozkovně našeho taťky se líhnul nápad. Marč, jestli naše město neuspořádá slavnostní oňostroj, udělám ho já. Všechno jsem naplánoval. Holmi, a co si na zahradě zapálit jenom prskavky? S prskavkama nemám nejlepší zkušenost. Ale s ohňostroji na Den nezávislosti měl zkušenost dobrou. Pro tátu měli větší význam, než mohla máma tušit. Byl to jediný večer v roce, kdy neslyšel, jak se jeho rodiče hádají. Myslel si, že je to proto, že milují ohňostroj tak jako on. Chci chodit do školy. Proč? To ti nestačí žehlit mi košile? Potřebuju prostor. Tak zavři oči a jeď na Havaj. Když jeho máma odešla, potřeboval Homer hrdinu. A nikdo pro něj nebyl větším hrdinou než malý kouzelník u ovládacího pultu. Vy jste bůh? Ne, ale střílí mu rakety přímo do ksichtu. Zde je má vizitka. Navždycky se ji schovej, hochu. Tak schválně, ve kterých gatích ta vizitka je. Nudný šortky, vtipný šortky. A tady je. A bum. Giuseppe, chci, abyste se vrátil z důchodu a udělal nejlepší ohňostroj své kariéry. Proč sem chodíš a připomínáš mi dobu, kdy jsem vydělával hromady peněz prací, kterou jsem miloval? Jestli nás něco naučili filmy, tak to, že nejlepší věci tvoří lidi, co zestárnou a upadnou v zapomnění. No, jsem daleko mladší než Sylvester Stallone. Udělám to. Čau, kámo. Párte, můj nejvěrnější příteli. Přinesl jsem ti dort? Nepamatuj si nic. To je zvláštní nápis.
Ale kdo jsem já, abych spochybňoval polevu? Budeš se se mnou dívat na krokodýla Cassidyho? Není to film pro batolata? Možná jo, ale já teď navíc nemám. Kočičko Henrietto, vezmeš si mě? Mňau, mňau, možná. Proč by si kočka brala krokodýla? Co když ji sežere? Šššt, nevěřící napětí. Kamarádi si pomáhají. Ne, vypni to. Je to na mě moc intenzivní. Pro někoho jsou hold krokodýly silný sousto. Už je po všem. A kdybyste byli z nějakého důvodu nespokojení, proplatím vám vrácený nevybuchlý zboží žaludama. Hej, ten střelný prach v sobě obsahuje metamfetamin. Metamfetamin? Co jsem to sakra prodal těm kolumbijským drogovým králům? Brandino, už zase vedeme válku proti Escobarům. To znamená, že se nemám bavit s Mariou? Jo, jasně. Homre, koupíme teda Hejtle radši někde jinde. Všechen Semtex nám sežrali prasata. Do našeho týmu dobrých skutků jsme přizvali nového člena. Přivítejte prosím rychlonožku Barta Simpsona. Čau, vážení. Za vítězství v tom běhání se mi dostává spousta pozornosti. A taky zasloužené. Jojo, díky, Mele. Ale nejsem tady, abych mluvil o sobě. Milhouse, šel bys ke mně na pódium? Co to má znamenat? Nešiješ na nás nějakou boudu? Musím něco napravit. V tom závodě totiž celou dobu vedl Milhouse. A pak se stalo něco hrozivého. Bart věděl, že nejhorší je krýt lež lží. A tak to udělal. Místo toho, aby zjišťoval, co se stalo, rozhodl se jít dál. A to je u mě hrdinství. Výborně. A nyní budeme rozdávat gumové náramky. Na nos je sundávejte, příšerně smrdí a jsou nechutné. Do rozkroku nebo do hlavy? Do hlavy, jak je změna. Barte Simpsone, ty jsi zdrhnul, když jsem dostával nakládačku. Bart je zbabělec, všem nám lhal. Přestaň tetovat. Můžu z toho udělat pytel potravin. Tak jo, ale ať z něj kouká bageta. Au, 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 au. Koukejte, jak zbaběle upaluje. A tak byl Bart odhalen jako srab a z ničeho nic se zdálo, že je celý svět proti němu. Zvažovali jste někdy možnost reverzní hypotéky? Kvůli tý tady jsem. Dědo, všichni mě mají za sraba. Vítej v našem klubu. Každý, kdo se chce dožít vysokého věku, musí být trochu srab. Dity, ty jsi byl ve druhý světový. Víš, jak jsem přežil vylodění v Normandii? Nebojte, bude to jen den na pláži. Vrátím se po roce 1946. Ale lidi z Babělce nenávidí. To jo, ale my je přežijeme. A pak si užíváme s vdovama, co po nich zbyli. Po válce v Koreji jsem je mohl přehazovat vidlem. Páni, to musela být slast. Ale zaplatíš za to daň. Budíš se uprostřed noci zalitej potem? Jo. To já taky. Ale pak usnu, když počítám lidi, co jsem podrazil. Byl to Jerry, Izzy, Brooklyn, Chuck a Gek, posádka ztracený lodi PT-108, kluci od Bobří řeky, Tibur a jeho parta. Úvodní scéna, ve které Mlíza mluví o budově, je parodií na film Opravdová kuráž z roku 2010. Chápu tě. Máš standardy. Spím tady u tebe ze vsteku. A to jen proto, že to radili v ohničku. A zatímco Bart prožíval peklo, Homer se radoval obklopen ohněm a sírou. Tak fajn, jedem dělat ohňostroj.
Homre, teď jeď pomalu a opatrně až do mojí dílny. Je ve čtvrti kočičích hlav. No, díky bohu, rozvrzaný most. Žádný stráchy, ve čtvrti plynových lamp bude silnice lepší. Můžu mít návrh? Mluv jen do toho. Bum, biri bam bum, bam bim bum bam, bum bam, bum bum. Jo, to by šlo. Spletl jsi svátky, mamlasy. Počkej na mě! Čmajs! Jdem po něm, madam. Takže hrubý střelný prach, vložit kuli, nezapomenout ucpávku, dos, jemný střelný na pánvičku, střelecký postoj, řádně zamířit a... Málo jsme duseli, šéfe. Hrubý prach, kule, ucpávku, dos, jemný prach na pánvičku, honem. A můj kluk má těžký večer. Měli bychom začít s ohňostrojem. Ještě ne, přišla ta vhodná chvíle. Teprve až se začnou dívat na hodinky a mumlat, ach, kdy už ti blbci s tím ohňostrojem začnou. Teprve tehdy jsou připraveni se nechat okouzlit. No tak dělej, nechci, aby byla moje rodina v nejslavnějším dnu Ameriky nešťastná. Homer, měl bys vědět, že kongres vyhlásil nezávislost Ameriky už 2. července. To je o 2 dny dřív, než se dneska běžně sláví. Hele, Super Mario, nepoučuj mě o Americe. Idiote, mám pravdu. Ne, jsi vedle. 2. červenec, cituju Johna Adamse. A to je sakra kdo? Ajeje, výraz cílová skupina nabyl zcela děsivého významu. Milhouse, teď mám šanci všechno napravit. Co pak máš zase za lubem? Rychle za mnou, vysvětlím ti to během výbuchu. Nepanikář, jsme v pohodě, pokud ovšem někdo neodpálí ohňostroj. Tref Bartova tátu do zadku. Dle rozkazu. Započítal se vliv větru? Ne. Nebojte se, hoši, budu s váma celou cestu až do Berlína. Takže kdo je náš hrdina? Doufám, že Karl. Ne, bohužel, jen jsem posílal fotku toho, co jsem myslel, že je má poslední večeře. Hot dog a hranolky. Milhouse je naším nečekaným zachráncem. Přestaň vysvětlovat, nech ho mluvit. Ale já to nebyl. Byl to Bart, kdo... viděl, co jsi udělal? Milhouse je hrdina. Věřte mě, klukovi, co lhal od samého začátku. Milhouse, Milhouse, Milhouse. A už to chápu. Díky, Barte. A tak se Milhouse dočkal slávy, kterou si zasloužil, a Bart svým způsobem také. Zbabělec. Což znamenalo, že můj bratr měl konečně po dlouhé době klidný spánek. Takhle to z epizody a Bartovi se nakonec aspoň lépe spí z toho důvodu, že nakonec Milhouseovi pomohl. A to mělo fajnou epizodka a u dalšího dílu. Čus!